každý začátek napoví, takže v tomto okamžiku ten začátek byl velmi úsměvný, velmi příjemný, velmi společensky milý, takže si myslím, že to je dobrá devize, jak si do dalšího pokračování dnešního večera, dnešního plesu. Ta inspirace u benátského karnevalu se sama nabízí v rámci celoevropského prostoru. A vzhledem k tomu, že toto téma ještě nebylo nikdy aplikováno při těch tematických návrzích na jednotlivé plesy, tak pravděpodobně někdo z toho realizačního týmu tuto myšlenku zmínil. Já jsem ještě nebyl úplně u toho začátku, protože samozřejmě takováto akce se rodí mnoho měsíců dopředu, ale myslím si, jak si, že to téma je velmi povedené a velmi příhodné. Celou tu atmosféru plesu vytváří všichni zúčastnění, to znamená ať už ti, kteří to organizují, to znamená náš hotel, ale samozřejmě hosti. A myslím si, že je velmi důležité, je potom taková ta symbioza, že jo, ta vztahová atmosféra, to příjemné, ať už společenské, zábavné, to, co patří v podstatě k takovému typu společenské události. Nádherná. Já nemůžu říct nic jiného než nádherná. Mám strašně ráda masky, takže mě letošní ples tady v Intru mě strašně jako potěšil. Dámy jsou neuvěřitelně krásné, ale krásné. Oni si je vidět, že si na tom dávají opravdu hrozně moc záležet. Teď jsem ve fázi, že se tak jako vpím do společnosti a tak jako sleduju atmosféru, abych právě mezi tou 11. hodinou a tou půlnocí, kdy se láme chleba moderátorsky, tak jako správně trefil do černého. Když jsem byla hodně mladá a byly to takové ty vesnické plesy a vesnické tancovačky a to bylo krásný, jako, ale to jsme byli mladí, to jsme byli úplně někde jinde. To bylo 16, měli jsme nějakou nástupní polonézu a nepoplet jsem to. Stalo se mi 100% fopa se šatami, stalo se mi 100% fopa s tím, že jsem se někde pobrindala nebo něco mi upadlo, kdy zrovna nemělo. Byla jsem jednou zašitá do šatu, rozpárali se mi šaty na zádech a na záchodě mi to kamarádka sešívala. Měla jsem dneska tuňáka, geniální tuňák, nemám ráda ústřice, takže ústřice jsem nevyzkoušela, ale vyzkoušela jsem chobotnici a super. Tak zobil jsem tam něco špenátu, takhle tam bylo to výborný a já moc nejím, protože tady se musím jako soustředit na práci, ale právě až to odmendruju mezi 11. a 12., tak po půlnoci, jestli něco zbude, tak se na to vrhnu. Jsme moc šťastní, moc děkujeme a velmi si vaší podpory, vašeho hotelu vážíme a všechny peníze budou využity na podporu onkologicky nemocných dětí na klinice dětské onkologie fakultní nemocnice v Brně. Ve finále nezáleží na té části, pochopitelně, čím je vyšší, tím je lepší, ale myslím si, že v této oblasti té dětské onkologie je opravdu každá korunka nutná a drahá, takže jsem rád za tuto částku, určitě ano. Já jsem vytvářel takový cyklus obrazů nebo fotografií, kdy jsem fotografoval v Benátkách fragmenty benátské architektury, pak jsem tam pořídil ty nádherné benátské rukodílné masky, které jsem teda oblékl českým a moravským modelkám. A vznikl z toho takový jakoby dvojexpozice neboli sandwich dvou záběrů a toto je tedy výsledek. Tento hotel je i mým partnerem na mých galerijních projektech, tady my mám vždycky takové moje mezipřistání, ať už jedu dál do Vídně, do Bratislavy nebo na sever.